Mám metek Star Drop. Aha, padl mi skin na Karla, dámy a pánové. Já jsem teďka hrál Bravo Star se svým kamarádem, ano. A padl mi skin na Karla, to je epické, mám content. Přestával u mě nějakou dobu jsme ještě hráli, a jak můžete vidět, tak mám momentálně 15 183 pohárku, což jsem rozhodně v posledním díle neměl jsem podle mě ani 15 000. Zkoušel jsem hodně plnit questy. Když se podíváme, tak mám 34. tier, 35. aha. Já jsem zvyklý, ono to vždycky psalo ten tier, který je nejblíž na. Ok, nevadí. Tak mám 35, to je vlastně jenom dobře. Pro mě za 3 dny končí season, pro vás už řekl bych skončila a bude strašně zajímavý udělat se opening. Když už jsme u těch openingu, relativně dost z vás mi šetří openingy fanoušku, za což jsem moc rád. A pokud se někdo chcete přidat, určitě můžete. Každopádně v shopu je free epic star drop, který fakt nebudu otvírat na všech účtech, ale podíváme se, co bude aspoň tady. Pin na doga, ok, proč ne? Každopádně v dnešním videu rozhodně budeme hrát s Karlem a vypadá to, že na ně mám i quest, ok. Můžeme mrknout rovnou, co to je za quest. Mám dát 15 killů, ok. Je to Goblin Karl, teda ten skin. Jo, to je tahle gadgeta, ok. Okay. A uvažuju, jestli chci jít sol, jo, ona je Cavern Černo, tak hey, you know, můžeme to zkusit, mám na sola hodně questů. A když to nepůjde, tak prostě dáme Browball. Takže první tady sebereme tento pa, ok, tamhle vidím 3 pavry rovnou. A ty bych snad jako měl získat, snad tam nikdo nestihne dolézt dřív, to už není ani možný. Tak hezké, a máme krásně 4 pavry, což už vypadá hodně hezké. A rozhodně to nemáme špatně rozehraný, obzvlášť na této mapě, protože tady to bude těžký i se spousty pavry pro Karla, na tož jako z málo pavry. Oh, počkej. A jo, já jsem ho hitnul ještě. Trošku se to laguje. Což není úplně příjemný, ale nejsou to úplně že brutální lagy. Já si myslím, že není tam ten primo. Není asi. Na se 7 furt to nějak nechcípat, jo. Zkusím to takhle, ok, nic se moc nesta. Ok. Zkusím to takhle. Ne, netrefím ho. Tamhle je cápek. Mám ultimátku, ale na středu jako actually může být nějaký fakt OP brawler teď. A já se toho dost jako bojím. Tady bude teď bulna. No je tam. Je tam. A já asi půjdu dolů, protože to tu. No a no, já asi jako nemám jak dostat pryč. Ty vole, ale 1400 HP mu zbylo. Jak kdyby ho hitnul actually tím ohýnkem, tak jsem asi zabil. Snad tato hra dopadne líp, což páté místo není úplně tragické, ale tak jako nepotřebujeme končit pořád pátí. Ukradli jsme primovi ten power, na což jsem upřímně hodně pyšný. Teď bych se asi rád nabil ulte, ale ten bas si asi nabije o mě kvůli toho, jak funguje jeho superabilitka. Tamhle Jackie, ok, ještě tam Bibina. Už mám ultenu, což beru hodně pozitivně. To bravko mě docela chytlo teďka. Jako actually to není úplně špatný, myslím si, že teďka budou bombastický vyraz Brawlu, protože mně přijde ta hra, tu hru teďka hraje docela dost lidí, až mě to překvapuje, strašně moc lidí se k tomu vrací. A jako asi jsem schopný aspoň plnit ty questy, neříkám, že všechny, jo, ale můžeme mít nějaký větší opening, jako mám teď, jako těch 35 týrů bych mohl dávat úplně v pohodě. Ta Shelly si myslela, že mě zabije, to se jí asi jako nepovede, asi určitě ne, kámo. Ta Jackie bych to věřil upřímně víc. Ta Jackie, když fakt bude chtít, tak jsem mrtvá, jako já neuteču před ní, já budu muset do křoví. Ok, ona jde do křoví, tak také možnost, že jo. Jsme top 3 doslova, takže s náma ta Jackie. A ještě tam byl nějaký týpek, nevšiml jsem si, kdo to je, nevím, jestli to nebyl ten primo náhodou. Griff 6. Hej, to by se actually dalo vyhrát, ale musel bych zabít. Ok, počkej. Kur, tak já to zkusím, já to prostě risknu takto a vyhraju to. Přímě jsem to nečekal po tom, co jsem jí netrefil, ale povedlo se a splnil jsem 4 questy. Ale ještě tam na sola nějaký jsou, takže klidně půjdu dál. Tady je s náma B, která s náma asi jako nebude chtít fightit, když já můžu dostat střílet takhle, takže o ten power můžu fightit možná tak sám se sebou. Teďka samozřejmě přileze, když už ten power není a já jí zabiju. Hele, ta Shelly to tam nedává docela, ale dobrý. Já zkusím vzít tady tento power a schválně ho budu ničit takhle, ať tady na mě jako nikdo nevyleze, z ničeho nic, dobrý. Mám ho, nevím, jestli tady napravo náhodou nejsou. Ještě tady jsou dva pavry. OK, to je super. No ale já jako tady je ten Daryl. OK, on šel na střed, myslel, že jde pro mě. Tak to je úplně v chillu. Já se tady ty pavry s dovolením vezmu a vrátím se. Tamhle je ta Shelly, má 4 pavry stejně jako já. Ale furt je to Shelly, že jo? Nevím, jestli neměla ulte náhodou. Ona to tady jako teď v pohodě nemá. O, dobrý. Jsem chtěl říct, že to tady v pohodě může zničit a jít se pro mě, jakoby, ale bez té ulte to moc nepůjde. Hej, ale tohle? Tohle jako jo. Proč jsem nedal to s tím ohněm? Já jsem tu gadgetu. Ok, to je jedno. Je to jedno, prostě jsem to posral. Teďka už mám questy, ale jenom na killy, takže až dáme tady tohle, ještě zkusíme ten Browball rozhodně. Zkusíme tady vzít první power, což jako nevím, jestli zkusíme tady. Dosa jsme neměli žádnou konkurenci, takže prostě ho vezmeme. Každopádně tady ten skin je takový nic moc, on nemá nějaký úplně custom efekty žádný. To je docela škoda. Můžete mi napsat schválně do komentářů, kolik stojí tento skin. Jakoby odhadu 80. Myslím si, že stojí 80, ale jakoby tím, že to nemá žádný
žádný custom efekty, tak jakože reálná hodnota toho skinu podle mě je třeba těch 30 gemů. Ok, zabil jsem tu Emsku, ani jsem nevěděl, kolik má hápek. Sorry, Emsko. Ten Spike, kámo, toho Spikea zabi, já jsem debil. Já jsem úplnej debil. Já jsem ho mohl úplně v chillu zabít a jsem to posral. Tak, hle. Ok, já mám málo hápek, takže já, you know, mám ulte a to mi jako stačí. Tady někdo je dole. Z 10 pavry, jako fakt. Si připravím ten ohýnek a hodím to potom Spikeovi. A ten Spike je prostě mrtvej, ten nemá jak to přežít. Jestli jo, tak je možnost. To samozřejmě taky jde. To je hezký. On po mně dá taky ale ulte. Aha, jo, je to bull. Aha, já jsem si nevšiml, že nás je tak málo už. Ok, tohoto hitna. Já bych na něj dal klidně hnedka ten druhý gadget. Já mám, actually mám šanci zabít. Ok, už ne, tak tohle jako nemám jak vyhrát. Když se nedohýluje, tak ale mám, já ho nesmím nechat se healovat. Já mám, actually zabiju. On změnil směr a jsem v prdel. Ok, nejsem. Nevím, kde je, kámo. Teď už se dohýluje. Jsem v prdeli. Nemám absolutně žádnou šanci. Jo, já jsem se lekl doslova. Mě to napadlo, jo, on to šel obejít. A já jsem se úplně posral, kámo, jako kdybych tady hrál, vole, nevím co. Plnil jsem questy na viny, což jako nebyl úplně cíl. Chci splnit ten quest na killy hlavně. Koukal jsem v této hře, jsou asi 3 bulové, takže to je paráda. To budu muset nějak doufat, že se vyvraždí mezi sebou. Tady je Rosa s Shelly, jako hej, parádní brawleři, proti kterým mám jako Karl velkou šance. Ale oni mi ten power asi ty vole nechají, to vypadá. Ok, tak proč ne, hele, nevadí mi to. Hitnem tu Shelly, jenom tak, ať se jako trošku bojí, že jí trošku ubili hápka. Jsem tady trošku debil, co si budem. Teďka jsem udělal fakt sračku, ale zabiju jí. To je fajn, hele, na dálku proti mě nemají šance pro změnu oni, ale musím tady najít nějaké fajn místo. Ok, tady byl Dynamike. Počkej, tam je Bas. Spekneme se proti tomu Basovi, nebudu s tebou tým. Ok. Tvoje rozhodnutí, ty šašku z kurve. Já bych teďka měl dobře zvážit, co udělám s mojí příští střelou, protože může podpálit mého oponenta a jsme už jenom top 4. No a to bude Shelly a propálí to tady a jsem mrtvej. Co tady mám dělat doslo? Aha, ok. Ona je blbá. Jako dosa je blbá. Ona mě mohla zabít. Ok, a tak já to vyhraju, že jo? Já to vyhraju, protože ona je blbá. Dobře, se možná taky trošku koko. Mohl jsem mít další kill, chápeš? Teďka ten každý kill by se hodil. Já bych jí zabil. Mám 12 killů a zbývají mi 3. Nevadí. Ok, tuhle hru tady nejsou úplně, ale jako nějací šílení brawleři. Jako teďka tady mám Shelly, to mám štěstí, co si budem. Ale já jí zabiju, protože prostě. Yes, zabiju, dobrý. Já jsem se trošku lek, že zase zůstane na těch 100 hápkách, ale nakonec v pohodě. Vím, že tady byl zase ten Spicy Dynamite skin, jako z minulý hry. Tady jsou 3 pavry, ok. Tak ty 3 pavry ale se jako vezmu. Ty se nabídnu. Děkuji moc, super selu, je tady takhle připravil pro mě. Tamhle je ten Dynamike, ok. Ale říkám, jsou tady brawleři, kteří nejsou až tak šíleně OP, jako dobrý, je tam Bull, jo. Ale viděl jsem tady Spikea třeba ještě. Jako je možný, že už zdechl, ok, tady je Leon doslova. To je dobrý matchmaking, kámo. Ten se mi líbí. Tento matchmaking je můj nový crush. Ale jako nebudu kecat, není úplně příjemný na této mapě tady prostě nemít tak volný pohyb, protože tady z toho křoví kdekoliv na mě někdo může vylézt prostě. Ale ok. Tak to ne, já tě nechám, bro. Já tě fakt nechám. Ok. A letím pryč. Na toto jsem byl samozřejmě ready. Barc prostě vleze do zóny. To bylo za mě dobré rozhodnutí, bro. Jakože cením, že jsi to udělal. On tam zdechne stejně, ok. Já jsem myslel, že už zase jen tak zdrhne. Tamhle je ten Spike, který každopádně přežil dost dlouho. Je proti nám ještě Bow, který má ale pravděpodobně star powerku. A kdo je ten poslední, teď nevím. Dynamite. Tu nezbývá, bro. Ok, já jsem debil. Tahle hra mohla dopadnout dobře, ale prostě jsem to posral. Máme minimálně jeden kill určitě, ne? Jo, aha, tak jeden, no dobře. Takže zbývají ještě 3. 3 killy potřebujeme dát a dáme ten Brawl Ball ještě. Ok, co je to, co za matchmaking? To je prostě doslova Mortis. A mám tady 3 pavry, kámo, tak lepší start mi doslova ten Supercell dát nemohl. Borci hodně chcou, a se k tomu vrátím. Tak asi jako jo, proč ne? Jako, co mě na novým Brawlu fakt sere je ten. Ok, já jsem prostě debil. Já jsem úplný krep. Co mě na novým Brawlu fakt sere je hlavně ten Brawl Pass za prachy. To mi jako přijde strašný. To mě strašně trigruje a ještě jsem slyšel něco o tom, že budou odstraňovat ranky, což není asi oficiální, nevím odkud to bylo, ale něco jsem slyšel. A jestli odstraní ranky, tak to je hodně GG. Každopádně, jestli se ptáte na matchmaking, tak už 3 chcíple, vím, že jedno z toho byla Shellina. Ok, teďka chcípl Bow a to byl tak jediný brawler na dálku. Jakože jsou tady už jenom Shelliny, Edgaře a Bull, myslím. Byl tady, myslím, ještě jeden brawler jako trošku na dálku, ale nevím jaký. Teďka připravím ohýnek. A kde vyleze, tak to dám. Ok, já myslím, že na mě vyleze. Ok, Edgar z 10 aha, top 2 sma. A já jsem bez skillu, jakoby. To je mi k hovnu, když to tak vezmeš. Protože já se snažím splnit ten quest. Jakže pohárky jsou super, you know, ale já chci zkusit ten Brawl Ball ještě. Víte, co dám tomu poslední hru? Ty solo, když tak můžu splnit kdykoliv. Zas tu mám 3 pavry. Tento matchmaking je docela zajímavý. Protože tady jsou jenom 2 Shelliny, pak je tady Kit a jinak tady jsou brawleři na dálku. Já mám takový štěstí, že za mnou jde zrovna ta Shellina a tam je Mortis, jako fakt. On zdrhne, ale kámo, když já po něm dám tu střelu. Nezdrhne. On dělá to, že avku, jo, nebudu radši. Já bych ho na tu blízku fakt nemusel zabít. Nesmím se bát asi to použít, prostě jdeš tak to mysnu, no a co? Mám ještě 2 další gadgety. Kit, no tak to se mi nechce. Jo, no, už to tady dám, trefím ho a jo, aha, o to se nenabije ulte. GG a jsem v prdeli, že?
že jo. 600 HPek mu zbylo. To je škoda, ale dobrý, seru na to, dáme Brawl Ball. Máme tady Star Dropy, Epic, OK, boom, co tady bude. Zaspin na Doga, OK. Druhý, tentokrát Rare, OK. 25 Poweru a třetí tady asi ne, jo, je tady. OK, takže ještě třetí, to je zase Rare a 100 XP Doublerů. Čtvrtý, on je Double, OK, tak to je fajn. Takže zase Rare, to už tak fajn není a jo, to je všechno. 45 trofe, to je krásné, 2000, OK, tři týry jsou super, nový event tady, ale tak to mě nezajímá, my půjdeme Brawl Ball tady. A ještě tady v Masteries máme 100 Poweru. Dva viny mi chybí na ten třetí Star Drop, takže minimálně to chci určitě dát. OK, Mortis a Edgar v týmu, proti nám Daryl se Surgem a Mortisem, proč ne? Daryl má Star Powerku, moji oba teammate tež. Na Surge nevidím, Surge nemá, takže od nich má jenom Daryl a od nás nemám jenom já. Tohle by mohl dát snad, on to posere, protože je to trickshotter, nevyčítám mu to, OK, dobrý. Každý je nějaký, víš co, taky jsem dříve hrál na trickshoty a sral to mým teammateům, nebudu to vyčítat borcovi, že to dělá v roce 2024, když to vlastně neudělal, jenom na to vypadal, OK, ale proč zase ale Mortis nešel dát gól, já jsem neměl jak ho ubránit, ale dobrý, proč ne, nevadí mi to absolutně vůbec, ty asi zdechneš, no asi jako určitě, já tam dám zase ten gadget, protože teďka je trefím všechny a z toho možná bude actually triple kill. Bude, yes, všechny tři jsem je zabil a ten Mortis by to teďka měl dát. Dá to. Tak tohle bylo absolutně krásné, já se na to tady znova podívám. Úplně jsem věděl, že to hodí jako nejlepší moment, protože triple kill, jako co víc jsem měl dělat. Úplně krásně jsem to udělal. Zdechl jsem u toho, to je na tom to nejhezčí. Umřel jsem pro ten triple kill. Borci play again nejdou, ale jak když dám stejný počet killů, jako jsem dal teď, tak mám ten quest na Karla. A hlavně když to vyhraju, tak mám ten star drop, takže až udělám tady tyhle dvě věci, tak to ukončím a je šance, že to stihnem hnedka tuhle hru. Čemuž se nebráním. To jedno, ale věřím, že víc jak dvě, maximálně tři hry nám to trvat nebude. Kdyby bychom měli dát maximálně do těch dvou her, může se stát, že nevyhrajem. Jo, jako třeba teď už prohráváme, že jo. To je jako krásné. Leon je neviditelný. Tohle je klon, ano. Nevím, kde je. Asi už je v křoví, protože to už by po nás vyjel. A nevím, kde je. OK, bas je bot teďka. Já fakt, kámo, nevím, jo, tady. Aha, tak mě zabil. Gadget asi Colt neměl. OK, zabijem do. Nezabijem, že? To zabil, to jsem nezabil já. Počkej, jak to, že ono to nebliká? Jak to? Já jsem docela hitnul toho Leona tou gadgetou a on nesvítil, on dostal buff. A nebo to funguje speciálně na tuto gadgetu. Ale většinou třeba, když mu Crow dal poison, tak to šlo vidět, že jo? OK, dáme play again s tím Galem, proč ne? Teď už bych to rád dal, OK? Squeak, Daryl a Mortis proti nám, tak to se mi ale nechce hrát ani. OK, počkej, ale já bych tě rád zabil, já mám quest na killy, bro. A nebo můžu zabít kohokoliv tady. Můžu zabít tady Squeaka a teď i Mortisa. Takže mám dva a chybí mi jeden kill a pak by to bylo fajn jako vyhrát. Tam jsem zabil toho Daryla, jsem jim ho vyžral málem. Zabít to Squeaka hned ideálně. A nezabiju ho, uhnul. A ten Daryl dá ideálně teďka jako gól. Skvěle. Nesmím se zaměřovat jenom na ten kill. OK, já jsem mrtvý, no. Já to odkopnu pryč a doufám, že to tak něčemu bude. Ten Gale to braní naprosto příšerně, nevím, co dělal borec. Ach jo. Vám, že nejde play again. Nejde, OK, tak já dám ještě play again a teď už to musíme dát. Říkal jsem maximálně tři hry. Máme dvě prohry po sobě teď. Jako není dvakrát pěkná. Chtěl by to vyhrát. Když zabiju toho Surge, což se mi jakože povede. Tak už mi stačí jenom vy. Ale jako mám upřímně trošku strach. Aha, to je fajn. Dobře. Hej, nakonec jsme to ubránili, což jsem upřímně nečekal. Ale dobrý. A teďka by to chtěl dát gól z protiútoku. Ten Dynamite by se mohl nabít ultimátku a zničit jim tu zeď. To bylo takové jako fajn. OK, já vám to dám, ten míč. Ano, přesně tak. A gól. Yes. No a ty to neposrat hlavně. Jako ono stačí. Já jsem chtěl vzít ten míč a hnedka to tam jako hodit, ale okay, ona mě zabila. Mohl jsem dát ten gadget asi. A dá gól možná teď. Nedá. Tak teď je naše šance. Ale oni se asi stihnou spawnout. Nestihnou. OK. Surge tam byl, ale gól jsme dali i tak, takže já to můžu hezky veselé ukončit. Takže si jdeme ještě pro ty dva star dropy tady. První bude zase rare a teďka by to chtělo aspoň super rare, aby se neřeklo. Je to zase rare, paráda. Každopádně, 4 pohárky do plusu, to je příšerný, ale 500 tokenů a to máme další týr, to je fajn. Mám skoro celý pass actually. Jako jestli já dokážu dokončit Brawl Pass s tím, že tu hru hraju pomalu jenom na videa, tak to bude docela OP. Dobře, dáme pánové, moc doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, ale vzhledem k tomu, že jste ho dokoukali, tak předpokládám, že ano. A jestli mi to dá najevo, určitě můžete dát like a taky odběr. Uděláte mi tím velkou radost. A abych viděl, že se video dokoukali do konce, napište do komentářů hashtag Goblin. Pomůžete tím algoritmu a budu moc šťastný, že jste to do konce dokoukali. Mějte se moc krásně a u nějakého dalšího videjka, ať už bude o čemkoliv a z čehokoliv. Ahoj!
Dámy a pánové, zase se tady otvírám Star Drope, co jsem dostal za hry, mám tady Mythic, co to bude tentokrát? Zase to něco, co se točíte, co? To je lazy, je na to mám štěstí, ty vole. Ten Supercell fakt chce, ať to začnu hrát, mi hází docela dobrý Star Drope jen tak, prostě, OK. Děkuji moc, ještě je tady jeden, tady už asi nic nebude, jo počkej, vlastně dva, protože ten double event, no tady co, OK, rare. Ale ty vole, úplně tyjo, bomba, já jsem úplně šťastný, mám tady další tři týry, mám 42. týr, ty vole, já to actually možná ještě, no. No to nevím, jestli stihnu. Ještě tu jsou nějaký questy, ale to asi nedám úplně do konce, ale ten opening bude stát za to.